Eliška Krišková z Mánesky v Otrokovicích. Když se vás někdo zeptá, jestli máte doma králíčka, rozmyslete si dobře odpověď, protože není králíček jako králíček. Třeba králíček obecný je nejmenší evropský pták. Ale já budu mluvit o králíčkovi zakrsklém, kterého chováme doma. Tady je náš králíček. Plemeno je Beránek a jmenuje se Joda. Je to náš největší miláček. Můj příspěvek je zaměřený na řeč těla králíků. Protože když chcete rozumět svému králíkovi, musíte znát jeho řeč těla. Králíci přece nemluví, to ví každý. Trocha historie na začátek. Jak se z divokého králíka stal králík domácí? Celý proces trval velmi dlouho a říká se mu domestikace, čili zdomácnění. Při domestikaci králíka se ukázala jedna zajímavá věc. V průběhu zdomácnění se králíkovi změnil mozek. Z vystrašeného a bázlivého zvířete se postupně stal ochočený a přítulný mazlíček. Náš Joda se narodil 11. ledna 2021. Nyní má 5 měsíců. Určitě jste si všimli, že náš Joda má plandavé uši. To je znak, který provází domestikaci skoro všech domácích zvířat, že se jim změní uši. Pošťuchování čumáčkem. Může se jednat o pozdrav, ale pravděpodobně vám králíček říká, abyste se mu věnovali a hladili ho. Odstrkování činichem. Když chcete králíčka pohladit, někdy se vám stane, že vám ruku činichem odstrčí pryč. Znamená to, že nemá náladu na hlazení, nelíbí se mu to. Říká vám, abyste ho na chvilku nechali na pokoji. Očuchávání. Králíci se řídí pomocí pachů. Očuchávání používají jako formu pozdravu. Očucháváním zjistí, jestli patříte do jeho rodiny nebo jste někdo nový. Zběsilé běhání. Když je králíček šťastný, radostně běhá sem a tam a prudce mění směr. Někdy přitom vyskakuje do výšky. Polizování. Když vás králíček polízne, máte vyhráno. Znamená to, že vás má rád. Králíček olizováním projevuje svou náklonost. Králíci věnují olizováním a mazlením spoustu času i mezi sebou. Jsou to velmi družná zvířata. Olizování funguje i jako poděkování. Králíček olizováním děkuje, že jste k němu byli hodní. Panáčkování. Králíček panáčkuje, když je zvědavý a chce něco zjistit. Stoupne si na zadní a rozhlíží se. Králíčci mají rádi hlazení. Mají rádi po hlavičce, mezi očičkama a po hřbetu. Ale nemají moc často rádi po bříšku. A náš Joda jo. Ale jsou to strašní mazlíčci. Dávejte si pozor, protože králíci všechno ohryzávají. My našemu Jodovi říkáme ničitel světů. Zajímavostí je, že králíci nepatří mezi hlodavce, ale mezi zajíce. Každý herec by měl dostat odměnu. Náš Joda dostal slisované seno a uvnitř má semínka. A ještě perlička na závěr. Natáčení bylo občas bolestivé. Podívejte se na mou ruku. Taky bych si zasloužila odměnu. Nemyslíte? Děkuji za pozornost a